Ale tu máš svíčky. No, máš svíčky, vy? A na co? No, na svícení. Co? Já jsem ryba. Promiňte. Ale vidíš, že jsem svíčku. Tak pojď sem. Tak, to neudělám. Už tohle? Ne, Maria, tě nebudu tahat. Sárinku taky nikdo nenosí. Vážení přátelé, v tuto chvíli už je skoro všechno připraveno na finále dnešního slavnostního rozsvěcení vánočního stromu. Já poprosím Tomáše, aby zhasnul veřejné osvětlení na Masarykově náměstí. Počkám, až Jarda Mike Mikiska přiběhne ke svému pultu a dořeší finální potřeby, a mezi tím se vám musím omluvit za krátké zdržení. Nicméně program, který běží od 15 hodin a je zdržen o zatím zhruba 12 minut, je vcelku úspěšný podle mého názoru a to zdržení není tak velké. Takže já předpokládám, že už za chviličku zhasneme. Taky předpokládám, že za chviličku uvidím mávnutí, že je všechno připraveno, a to všechno bude znamenat, že slovo si vezmou studenti Střední školy obchodu, řemesel a služeb, na které letos připadlo finále dnešního programu. Dobrý podvečer, je tady krásná vánoční atmosféra a je nám ctí, že naše Střední škola obchodu, řemesel a služeb Žamberk se sídlem na zámku se může účastnit tradice rozsvícení vánočního stromu. Naši studenti si pro vás připravili kulturní program pod vedením paní magistry Jany Jíru a pana inženýra Petra Vlasatého. Při této příležitosti bych vás ráda pozvala na Den otevřených dveří, který se koná 6. prosince od 9 do 17 hodin. Tento den otevřených dveří není určen jen pro žáky ze základních škol, ale i pro širokou veřejnost. Já vám přeju krásné adventní dny a hezké prožití vánočních svátků. Děkuji vám za pozornost a hezký zbytek slavnostního podvečera. Vážení a milí, letos se naší škole dostalo té cti, abychom vás přivítali na tradičním rozsvěcení vánočního stromu.
a společně tak zahájili ten každoroční nádherný předvánoční čas, který je nejen plný očekávání, těšení, klidu, ale také shonu. Dlouho jsme přemýšleli, čím bychom nejvíce potěšili vaše srdce. Napadaly nás různé věci, scénky, básně a podobně. Nakonec jsme ale usoudili, že to pravé kouzlo Vánoc stejně dělají vánoční písně. A proto jsme si jich pro vás několik připravili. Jako první zazní Půlnoční v podání Honzy Stránského, budoucího podnikatele, a Kristýny Frimlové, budoucí vynikající cukrášky. Na kytaru je doprovodí jako ostatně i některé další písně Honza Vávra, už téměř skoro podnikatel. Po Půlnoční si poslechneme píseň Ryba rybě. Zaspívají opět Honza Stránský s obchodnicí Renatou Červinkovou. Jedu přes kopce, za okny padá sníh, budou Vánoce. Chmury tramuje starosti, nechal jsem ve městě. Uslyším lidi na půlnoční zpívat v kostele. Haleluja, haleluja. Ježíš na kříži ztrápený občas se usměje. Na ty, co zázrak uvěří, na ty, co zpívají. Haleluja, haleluja. Rána na nebesích, stůj ti nás, až přijde tma.
čas Vánoc. Pouštěli mi všeho vlivy, ten je od nás tak se líbí. Ve vaně mě krmili a sami se snad nemili. Myslela jsem, že mi věří, ale nevzali mě na večeři. Mohli aspoň na chvíli, ale pořád mě pustili. Druhá ryba mlčí a písní. Zúčastnit se není vítězství, když je čas Vánoc. Ta druhá ryba, první praví zvěrnice, se nejlíp slaví. A kdo má za šábrama, říká, ať už je to za náma. Ať už je to za náma, když je čas Vánoc. Nyní nás čeká klasika. Rolničky a Vánoce, Vánoce. Předvede se vám celý náš sbor, což jsou už kromě dříve jmenovaných ještě žákyně 3. oboru obchodník, Dominika Chlumecká, Daniela Stejskalová, Jana Tirášková a Adéla Jedličková. Tyto dvě písně doprovodí hrou na klávesy a zpěvem zástupce ředitelky inženýr Petr Vlasatý. Co to slyší volička, na co vzpomíná.
na děda přidáme se nehrát noviny, čímž prakticky zničí vždycky večer rodiny. Je Vánoce, Vánoce přichází, zpívejme přátelé. Vánoce, Vánoce přicházejí, šťastné a veselé. A když sní se, co je v líze, televizor usmíne, když vědu sne, všechno usne k blaženosti mé. Mně se taky blíží zraky, bylo toho trochu moc. Máme nárok na klid, nárok zase až do Vánoc. Je Vánoce, Vánoce přicházejí, zpívejme přátelé. Vánoce, Vánoce, Vánoce přicházejí, šťastné a veselé. Pomalu se s vámi rozloučíme nádhernou skladbou To k Vánocům patří. Zazní v podání Renaty Červinkové a Honzy Stránského. Na závěr jsme si pro vás připravili malé překvapení. Za doprovodu písně Last Christmas vám žáci všech našich oborů, kuchaři, číšníci, podnikatelé, obchodníci, zedníci, instalatéři a cukráři rozdají perníčky, které právě pro vás upekli cukráři. No a až se nám kouzelně rozsvítí vánoční strom, budeme moc rádi, když si s námi všichni zaspíváte. Známé koledy, nesem vám noviny a půjdeme spolu do Betléma. Děkujeme za pozornost a přejeme příjemné prožití vánočních svátků. Za všechny účinkující se s vámi loučí Kateřina Bednářová, která vás večerem provázela. Časy se mění, dřív po Vánocích jsem propadl snění, když venku padal sníh. To k Vánocům patří, tak jak je dám rád, jak svíčky a kapři, jak víra, co je v nás, jak láska melí, jak zvony, co zní, a rodina velí, od překvapení. Ten, kdo se spustí, Váňa večerová, na rybí kosti pozor musí dát. To k Vánocům patří, tak jak je dám rád, jak svíčky a kapři, jak víra, co je v nás, jak láska melí, jak zvony, co zní, a rodina velí, od překvapení. Tady se třídí, co komu co kam, a nikdo z lidí
Vážení přátelé, děkuji a věřím, že i vaším jménem studentům a pedagogům Střední školy obchodu, řemesel a služeb se sídlem na Zámku za krásné a příjemné finále dnešního programu. A v tuto chvíli už předávám slovo prvnímu místostarostovi města Žamberk, panu Petru Novotnému. Dobrý večer, vážení hosté, vážení spoluobčané. Dovolte mi ještě, abych vám předtím, než bude odpočítáno a rozsvícen vánoční stromek na našem náměstí, popřál do nadcházejícího adventu hodně klidu a v nadcházejících vánočních svátcích hodně štěstí a spokojenosti, pokud možno uprostřed vašich rodin a uprostřed osob, které vám jsou milé. Děkuji za pozornost. Děkuji panu místostarostovi a v tuto chvíli už předávám vlastně naposledy dnes slovo, a to starostovi města Žamberka, panu Jiřímu Rietrtovi. Pěkný podvečer, dámy a pánové, vážení spoluobčané, návštěvníci města Žamberka. Dovolte, abych vás přivítal na Masarykově náměstí při tradičním rozsvícení vánočního stromečku. Když jsem procházel společně s panem místostarostou mezi vámi, tak jste se mě ptali, proč zrovna 26. proč to neděláme v sobotu, v neděli a v podobné jiné dny. Jsou minimálně dva a řekl bych možná 3 důvody. První z nich, že ti stánkaři, kteří tady jsou, tak ty se nám o víkendech rozjedou do velkých měst a těžko bychom je v Žamberku tady mohli mít. Druhý důvod je ten, že převážná část celého programu je zajištěna našimi školami, žambereckými školami, tak jak jste tady viděli celé to pásmo střední školy řemesel, obchodu a služeb, takže tito studenti se rozjíždějí na víkend domů. No a ten třetí důvod, a ten je nejhlavnější, protože jsme první, takže to si myslím, že jsou 3 vážné důvody. Já nechci dlouho povídat. Chtěl bych moc poděkovat všem, kteří sem přišli a kteří nám tady prodávají nebo nabízí svoje výrobky, vám všem, kteří jste přišli sem k nám. Chtěl bych poděkovat organizátorům, protože ti tady od rána od 6 pracují, aby to tady takto fungovalo, takže moc jim za to děkuji. A my tady přistoupíme k tomu rozsvícení, protože už jste netrpěliví a my máme zhruba 30-minutové, ne zpoždění, ale takové trošku posunutí. Takže město máme zhasnuto a já bych vás moc poprosil, tak jako v minulém a předminulém roce, že byste mě pomohli a budeme společně odpočítávat. Začneme 5 a uděláme to 5, 4, 3, 2 teď. A jak zavoláme teď, tak by se nám měl rozsvítit stromeček. Takže jestli mohu poprosit, pojďte společně s námi do toho odpočítávání. 5, 4, 3, 2, 1, teď!
Moc vám děkuji a přeji vám krásné Vánoce. Užijte si to a hodně zdraví do nového roku. Děkujeme vám.